chceš? Jdu za velkým Donem. A co mu chceš? Prachy. Prachy, jo? Dát. Prachy. Počkej. Zapluj, boxere ty taky. Spočítej to. Jsou jenom 3 litry. Dva chyběj. Co mi k tomu řekneš? No, sorry, Dané, ale potřebuju víc času. Času jsi měl dost, pokud se nemýlím. No, já vím, ale prostě jsem švart. Vypadni. Vypadni! A už se nevracej! Čau. Nazdar. Mám pro tebe job za slušný prachy. O co se jedná? Potřebuji zlikvidovat jedno šmejda, co mi dluží dost prachu. Co mám pro vás? Kolem 2 hodiny se vždycky prochází kolem lesa. Tak si ho tam najdi. Dobře, vyřídnu se ho tam a trochu si s ním popovídám. Jasně, ale udělej to potichu. Tak čus, máš to u mě. Jo. Víš, co máš udělat. Hodně štěstí. Znáte už pachatele a co se vlastně stalo? Nebudu podávat žádný informace. Dobré ráno, kapitáne. Je docela zima, co? To teda. Takže obě jsme nalezli asi před 3 hodinami, byla hlášena na stanici v 6.20 a svědkem byl jeden houbař, co tady procházel. A máme ho tady? Jo, stojí tadyhle u stromu. Tak si s ním popovídáme potom. Tak co tady máme? Zemřel přibližně před 4 hodinami a má na sobě hodně bodných ran. A vražedná zbraň? Tamhle, tupý šroubovák. Prošacujem. Tohle je zajímavý. Tohle musíme poslat na rozbor. Dobrý den, tady je kapitán Kalaš. Takže můžete nám povědět, co jste ten den viděl, co se stalo? Viděl jsem pachatele z okna, jak udeřil objektivním předmětem do hlavy a několikrát odletěl. Dobře, a co měl ten pachatel na sobě? Fialovou mikinu, kapuci a přes obličej šátek. Dobře. Ještě něco jste viděl? Ne. Dobře, a byli bychom velice rádi, kdybyste se neodával od toho a ještě vás v budoucnosti budeme. Labyrinth, come in.